Na kvízech mě především baví ta myšlenka celá toho, že lidi jenom nesedí v hospodě a něco se dozví, baví se, zároveň z toho má profity ten podnik, kde je to dělaný, tady konkrétně Limbo. Hlavně mě baví to moderování, mě baví to, že můžu být s lidma, můžu být uprostřed pozornosti trochu. Ono to primárně vypadá jako zábava pro středoškoláky, vysokoškoláky. Nebránil bych se i staršímu publiku, jako určitě všichni jsou vítaní na kvízu. Téma druhé, třetího kola. Petr Hapka na hudební ukázce. Jsou lidi, kteří se chtějí bavit, ale chtějí už něco víc, než jenom obyčejný vysedávání a omílání témat, ať už je to politika, hudba, cokoliv, ale témata, které mají spolu s přáteli probraný, chtějí taky ukázat, že něco umí. No, baví mě ty aktuality a případně mám ráda přírodovědné otázky, které tam ale moc nejsou. Tak třeba vážná hudba mi bavila. Oceán nebyl špatný, teďka si nevím, co si nespomenu. Já jsem majitelka tady vlastně Limba a kvízy jsou pro nás takovou jako zajímavou zkušeností, jak sem přilákat i nový stálý zákazníky. Kvízy budeme pořádat i dál, protože nás to baví. Je to zase takový něco jiného, co sem přiláká ty lidi, že to je něco, co se tady děje, že to není jen takové to klasické sedání v hospodách u piva, že ty lidi se můžou i nějak jako aktivně zapojit a něco u toho se dozvědět. A vrací se nám opět do čela s 31 body na první místo. Tak jak se to vezme, jako je to dobrý vyhrát, ale na druhou stranu není to ten hlavní cíl. Hlavní cíl je popovídat si a pobavit se.